téma, který řešíme od začátku války, je úprava ještě čerpání těch fondů z minulého období a možnost rychle načerpat peníze z toho nového programovacího období po naší iniciativě, která teda skončila tím, jak se připravovalo naše předsednictví. Česká republika musí teď být ten nezávislý stát, který hledá dohodu mezi všemi. Komise představila Fastcare, je to balíček, který nám umožní dofinancovat projekty, které jsou teď ohroženy kvůli inflační i válečné krizi, tak my chceme, aby za našeho předsednictví již byla ta finální dohoda a schválí Evropský parlament. To je velká výzva, pomůže to všem zemím 27 České republice, to odblokuje až 32 miliard v projektech, které teď nemůžeme pod těmi finančními nároky dokončit. A pak samozřejmě dojít k závěrům toho 8. reportu o kohezi, který představila komise, což je jakým způsobem zefektivnit čerpání právě těch fondů soudržnosti, tak aby se projevovaly pozitivně na růstu kvality života v regionech a vlastně bylo to pro z pohledu evropského občana vlastně jedno, kde v té Evropě se rozhodne žít, protože ta kvalita života tam bude vyrovnaná. To je podle mě zásadní a velká oblast cestovní ruch. V obou dvou případech, jak koheze, tak cestovního ruchu máme a vždycky to je v souvislosti s tím předsednictvím jako hostující země a vlastně předsedající země eventy jak tady, tak v regionech, kam jsme chtěli dostat i tu evropskou politiku, tak i potom v Bruselu a ty výsledky v těch našich prioritách budeme postupně prezentovat třeba v oblasti digitalizace nebo i mezinárodních otázkách. Už od prvních dnů našeho předsednictví ta vláda ty výsledky má a daří se nám ty věci zavírat. Těch výzev a i ta krize přináší řadu nečekaných událostí, tak ono těch peněz nebude už nikdy výrazně více, proto když se bavíme o flexibilitě a lepším využití, tak je to skutečně míření a měření výsledku využití těch peněz. Zda skutečně to, že někde uděláte třeba investici do infrastruktury, ta je většinou beze sporu, ale třeba do nějaké nové energetické soustavy nebo prostě něco změníte v obci, tak za to tu kvalitu života zvyšuje a má to třeba ten efekt na to, že s vám lidé nestěhují do velkých měst venkova. Takže lépe mířit, určitě zapojovat ty samosprávy. Česká republika má regionální konference, máme tam ty prvky toho řízení i od spodu, to je podle mě zcela zásadní a v věci Evropské unie jako celku, tak je to ta debata o tom, protože ty podmínky ve státech jsou různé, různou situaci vidíme Dánsko, Finsko, různě potom třeba na jihu nebo země bývalého východního bloku, tak jako hledat neustále ten dialog, protože ta Evropa je o tom dialogu a ta politika soudržnosti z pohledu financí je stále 1/3 rozpočtu Evropské unie.